Ahoj, Dané. Ahoj. Svět mýma očima držíš v rukou. Unikátní knížka, jak moc o ní vím, obrovsky mě nadchla. Prosím tě, představ nám ji na kameru, ať se o tom lidi dozvědí. Můžeš? Můžu, určitě, díky. Je to unikátní kniha v tom, že je na ní spolupracovalo 350 dětí z základních a středních škol. A je zpracovaná vlastně kreativní formou, a to do podoby komiksu, že každá stránka je vlastně nějaký originál. A kromě toho, že je vlastně originál... Obrázky tak, od 350 dětí. Přesně jo. Tak, od 350 dětí. Tak hlavně v téhle knize jsou zaznamenány věci, jak děti prožívali vlastně téma covidu, téma války na Ukrajině a dalších jako témat, které vlastně v nich rezonují a rezonovaly. Takže... Mě na tom, jestli můžu ti zaskočit do řeči, mě na tom vlastně nadchlo to, že mám pocit, že děti vnímají něco, co my dospělí často považujeme za normální. Že když je něco normální, tak my se to vyhodnotí jako neviditelný. To znamená, že se tady vlastně můžeme podívat na svět očima dětí a všimnout si toho, jak oni vnímají vlastně ty dvě veliký rány, které my jsme v nedávné minulosti dostali. Covid, válka za našima umnama a taky to, jak se vlastně dívají na otázku předsudků, černobílého vnímání světa, dezinformací, že jo. V tom mě to přijde vlastně jako jedinečný, že nevím o ničem takovým, že by tady u nás vzniklo. A navíc to má formu toho komiksu, že to je vlastně, není to nějaká jako Bible, kterou musíš složitě číst, ale vlastně si to prohlídneš, nějak to na tebe působí a proto mě přijde důležitý, aby jsme o tý knize řekli. No. Mm-hmm. Jo, díky vlastně to řeklo za mě, ještě tam je jedno téma, a to téma životních hodnot, protože jsem měl možnost vlastně navštívit, učit v Himalájích a ptát se dětí, jaký oni mají životní hodnoty a pak jsem vlastně chodil v rámci České republiky nebo napříč Českou republikou, abych zjistil, jaký hodnoty mají naše děti. A ty odlišnosti a jako vlastně mají životní hodnoty vlastně v téhle knize také zaznamenáno. Takže vlastně tyhle pět témat, které rezonují společností, tak máme v téhle knize. Životní hodnoty dětí 2024, 2023, 2022 by mě hodně zajímalo, jaký oni mají, že? Protože taky máme my dospělí spoustu předsudků o našich dětech. Super. Tak jo. Tak děkuju. Taky děkuju. Děkuju, tak ať se knížce daří. Děkuju.